co zatím postáváte vzadu, můžete, je tady spousta volných míst k sezení, tak osmělte se a pojďte kupředu. Tak, já bych nyní je mou milou povinností uvést dalšího řečníka. Já mám velikou radost, že mezi námi můžeme přivítat pana profesora Karla Skalického, který, jak možná někteří víte, se sám také jednání druhého vatikánského koncilu účastnil, ovšem jako assignator locorum, jako uvaděč, ale byl jaksi přitom, když se ty koncilové dokumenty vytvářely. Pan profesor Skalický je římskokatolický kněz a teolog, je emeritním profesorem Jihočeské univerzity, její teologické fakulty, ale také je emeritním profesorem Papežské lateránské univerzity v Římě. Je významnou osobností československého exilu. Mimo jiné také nositelem řádu Tomáše Garrigua Masaryka. Působil jako redaktor exilového časopisu Křesťanské akademie Řím, studie, s názvem studie, působil jako sekretář kardinála Berana, duchovní správce českých emigrantů v Itálii a později tedy i jako profesor Papežské lateránské univerzity v Římě. Kromě Evropy a Spojených států přednášel v celé řadě zemí světa, mimo jiné také v Ekvádoru, v Guatemale, na Portoriku a zabývá se především fundamentální teologií a také religionistikou. Takže jsem rád, že mohu přivítat pana profesora Karla Skalického. Děkuji za představení. Je slyšet, protože se obávám, že jsem to třeba vypnul. Jo? Jo, dobrý. Já vás lituju, přátelé. Lituju vás, že musíte vyslechnout takový téma zapeklitý, jako je vztah mezi papežem a koncilem, nebo mezi papežem a biskupským kolegiem. Kdo je víc? Kdo má větší moc? Tohle je problém, který se táhne, bych řekl, dějinami církve a nikdy nebyl dosud pořádně definován. Teprve poslední vatikánský koncil se o to pokusil. Povedlo se mu to? To je otázka. A právě nad tou otázkou se teď musíme zamyslet. Čili nejprve, co koncil o tom říká? Jde totiž o nejvyšší služebnou moc, neboli ta sacra potestas. A tak koncil k tomu říká doslovně to, co se týká římského biskupa a potom i to, co se týká biskupského kolegia. Pokud jde o římského biskupa, tak to si dovolím vám předložit ve svém překladu, protože v tom oficiálním českém je to špatně přeloženo. Výslovně se o římském biskupovi říká, římský biskup má ze svého úřadu, totiž Kristova náměstka a pastýře celé církve, plnou nejvyšší a všeobecnou pravomoc a je oprávněn ji vždycky svobodně uplatňovat. Tolik tedy římský biskup. A teď, co se říká o tomto biskupském kolegiu. Biskupský stav však, který je nástupcem sboru apoštolů v učitelském úřadě a v pastýřském vedení, v němž dokonce apoštolský sbor stále trvá, je spolu se svou hlavou, římským biskupem, a nikdy bez této hlavy také nositelem, latinsky quoque, tak
také, ha, tohle to slůvko, to ještě bude se slyšet vícekrát, také je nositelem nejvyšší a plné pravomoci nad celou církví. Tato pravomoc se však může vykonávat jedině se souhlasem římského biskupa. Pán určil jedině Šimona za skálu a klíčníka církve a ustanovil ho pastýřem celého svého stáda. Je však známo, že moc svazovat a rozvazovat, která byla dána Petrovi, byla udělena také sboru apoštolů spojenému se svou hlavou. Tohleto se říká výslovně. Co se říká nevýslovně? Nevýslovně se říká především, že nejvyšší moc, jakákoliv, a tedy i ta církevní, může být jenom jedna. No a to je samozřejmé, protože to vyplývá z logiky vůbec toho, co je nejvyšší. To nejvyšší je prostě jenom jedno. Ale co se též výslovně neříká, je, kolik těchto nositelů této nejvyšší moci může být. Jestliže nositelem nejvyšší pravomoci v církvi může být jenom jeden, anebo dva. Koncil to neříká. Neříká, že může být jenom jeden. Neřekne ani výslovně, že jsou dva. On řekne jenom, že vedle papeže, který tuto moc má, také má biskupské kolegium. Tohleto prostě prožluklé také. No a teď tento zámotek, toto zauzlení, který jaksi není jasné, je jeden nebo dva, tak jak bylo přijato teologickou obcí? První část je, jak to bylo přijato v českém exilu. Tam bych to vzal velmi krátce, to byl hlavně Vladimír Boublík. Sice v tom textu, co se napsal, je tam též Alexander Heidler, je tam dokonce i Karel Skalický, o kterém ale mluvím ve třetí osobě, protože už je to tak daleko, že ten člověk je mě skoro už jako neznámý. A o něm pomlčím. Jenom o Boublíkovi bych se chtěl zmínit toto. Boublík se vyhne otázce, jestli jsou dva subjekty nebo dva nositele nejvyšší církevní moci, anebo jenom jeden. Tomu se vyhne. On si vytvoří jiný prostě, jiný vztah. Otázce po vztahu papeže a kolegia biskupu se Boublík vyhnul s tím, že je nevyjasněný. A ten opravdu je nevyjasněný. Klade však otázku jinou. A dodává. O prvenství papeže v církvi nejsou pochyby. Dnešní teologie, tady není ovšem jasný ani, co on tady myslí dnešní teologii. Já myslím, že dnešní teologie znamená sám Boublík. Dnešní teologie však chce rozřešit otázku vztahu mezi posláním papeže v biskupském sboru a jeho posláním v církvi. Zdali totiž, vysvětluje, papež je pastýřem celé církve, protože je hlavou biskupského sboru, anebo nezávisle na svém poslání v biskupském sboru. Jo, myslím, že trochu akademicky formulováno to je, snad trochu jasněji
můžeme tuto otázku přeformulovat takto. Když Kristus dává Petrovi nejvyšší moc nad církví, dává ji Petrovi jako jedinci, tedy jako Šimonu synu Jonášovu, a nebo jako hlavě apoštolského sboru? Na to Boublík zase neodpoví úplně jasně. Ale abych to vzal krátce, když uvážím všecko, co on napsal, tak jeho odpověď na tuto otázku, kterou si položil, je: papež je pastýřem celé církve, protože je hlavou biskupského sboru. A ne proto, že je jenom papež. Tolik tedy Boublík. Jenomže já bych, abych vás moc nenapínal časově, jsem se spíš soustředil, jak na to reagovala mezinárodní teologie. O tom máme velmi pěknou studii, kterou napsal roku 1990 Donato Valentini, kterého jsem měl příležitost poznat i osobně. On říká, že tedy ta současná teologie, to znamená do roku 1990, se rozdělila do dvou táborů, nebo do dvou tézí. Ta první téze zní: v církvi je jen jeden nositel nejvyšší služebné moci. A tím je biskupské kolegium, to znamená papež plus biskupové. To však vykonává, tedy to kolegium, to však vykonává svou nejvyšší autoritu dvěma různými způsoby. Buď zborově, kolegiálně, prostřednictvím koncilu, případně synodů a tak dále, nebo individuálně prostřednictvím papeže, nakolik, a to je důležité, je hlavou biskupského sboru. Takže i když jedná na první pohled jen individuálně, přesto je jeho jednání implicitně kolegiální. Tuto pozici tedy zastávají Karl Rahner, Tils, Schlebeck, Dukok, Gerardini podle Donata Valentiniho, ale já tomu nevěřím, ještě se k tomu musíme dostat. K nímž se pak hlásí samozřejmě i Donato Valentini v tom článku, na který jak si upozorňuji teď. A mám dojem, že k tomu by se byl přihlásil též i Boublík. To je tedy ta první teologická pozice. Je jenom jeden podmět, subjekt sacre potestatis tohoto posvátného, té posvátné moci. Druhá teze pak zní: v církvi jsou vlivem onoho dvakrát opakovaného slůvka také, ne jeden, ale dva subjekty nejvyšší moci. A to papež a také kolegium biskupů. Tyto dva subjekty však jsou jen neúplně rozdílné, protože biskupské kolegium není myslitelné bez papeže, jenž je jeho hlavou. A tuto pozici zastávají Jerome Hammer, Hugo Betti, Auer, Bertrams, abych jmenoval jen ty nejznámější. Nuže, tak stála Questio Disputata v roce 1990.
Ale od té doby se cosi hnulo. Vznikla totiž třetí téze, kterou zastává právě ten Brunero Gherardini. On je též přesvědčen, že nositel nejvyšší moci v církvi může být jen jeden. Jím však je ne biskupské kolegium, jak tvrdí ta první téze, ale papež jako persona publika, která může jednat v italštině di per se, což lze přeložit buď o sobě nebo osobně, nebo in forma collegiale, čili formou kolegiální. Samozřejmě jsme hned pokoušeni se zeptat, no a to slůvko také? Jak si s ním, milý pane profesore, poradíte? A na to on odpovídá gramatikálním rozborem toho slůvka, že to slůvko může jaksi v určitých souvislostech jaksi rozdělovat, v jiných souvislostech spojovat. Ale to je dosti taková prostě teoretická, tak to přeskočíme, jo. Zkrátka, on dospěje k názoru, že a tohle, co je teď tvrdý, jo? Cituju doslova. Petr působí na biskupské kolegium vlivem ustavujícím. Udílí mu jeho bytí a kvalitu jeho bytí. Činí ho jím samým. Brání mu být jen pouhým nahromaděním biskupu. V originále un solo raggruppamento dei vescovi. Když si tedy tuto letitou diskuzi shrneme, tak můžeme říct, že se vyhrotila do dvou polarit. Ta první polarita je dána předpokladem, že nositel nejvyšší služebné moci může být jen jeden. V tom jsou zajedno teze první, Ranerova a další, a třetí, Gherardiniho. Avšak nejsou zajedno v tom, že první teze klade tuto nejvyšší moc do biskupského kolegia, kdežto ta třetí ho klade do papeže. Tedy to je ta první polarita. Ta druhá polarita je dána předpokladem, že nositel nejvyšší služebné moci není jeden, ale dva. To je papež a také biskupské kolegium, jak tvrdí druhá teze, která samozřejmě v tom stojí v rozporu s první a třetí tézí. Než se však odvážím položit si otázku, která z těchto tří tezí je správná a tedy obecně přijatelná, musím poukázat na dvě skutečnosti, které jsou v těchto tezích nedostatečně reflektovány. Ta první skutečnost je, bych řekl, běžná. No, spočívá v tom, že církev je v tomto ekleziologickém rozvažování jaksi mlčky chápána jako společensky viditelně strukturovaná instituce. Což je pochopitelné, neboť mají-li teologové určit její nejvyšší institucionální zastřešení, tak musí oni přemýšlet jako o viditelně strukturované instituci. Tím však se
chtě nechtě upozadí její skrytá povaha svátosti, čili mystéria spásy. Logika teologická tak ustupuje logice mocensko-právní, která se tak stává v těchto diskusích hlavním pojmotvorným a argumentačním instrumentem. A pak ta druhá skutečnost. Ta spočívá v tom, že církev je v těchto teoriích brána v potaz především ve svém normálním a dalo by se říct ideálním stavu, kdy totiž má papeže a když jejich sled a střída, jak umírají, jde tak hladce, že sedis vacance je krátká, tak prostě žádný problémy. Tato normální situace, která se nám dnes zdá samozřejmá, protože trvá už několik staletí, je však omezena jen na novověk, to je na období po koncilu tridentském. Mnohem delší období církve středověké a starověké však poznalo situace, kdy církev byla drásána rozkolem vícero papežů nebo prostě papeže zbavena v důsledku neúměrně dlouhých sedis vacancí nebo zkrátka deportací. Uvažme, že fenomén vzdoru papežů, vyskytující se v dějinách církve od 3. do 15. století, je rozložen do 12 století. A v těchto 12 stoletích tedy připadá na každé století 2,5 vzdoru papeže. K tomu je třeba ještě přičíst dlouhé sedis vacance, 2 dvouroční a několik mnoha měsíčních. A tak uvažme navíc ještě, že každé papežské schizma mělo určité časové trvání, někdy i letité. To předposlední trvalo 40 let bez 2 roků. A to poslední, Felixe V., to bylo ještě spojeno s rozkolem mezi papežem a koncilem. Tedy, proč to říkám? Že z toho je vidět, že církev může být nějaký čas bez papeže. Ale naprosto ne bez biskupského kolegia. Papež umírá. Kdo neumírá, to je biskupské kolegium. A to přetrvává ze století do století. A toto kolegium, i když je nějaký čas bez hlavy, nemůže být bez vůle k hlavě. A proto nemůže být jen, jak jsme už slyšeli, raggruppamento dei vescovi, nahromadění biskupů. Jinak by se takové kolegium nevschopilo, aby si svou hlavu znovu nasadilo. Je to přece biskupské kolegium, které ustavuje papeže, a ne naopak. Z čehož ovšem neplyne, že by proto mělo právo sesadit toho, kterého zvolila. Po uvážení těchto dvou skutečností si konečně dovolím vyslovit svůj názor o těchto třech tezích. Začnu tou třetí. Nejvyšší služebná moc je celá v papeži, jak tvrdí třetí teze. A
tvrdí to pravdivě. Je v něm celá. Ale nemá-li se vnitřní logikou této doktríny upadnout do papalisticko-kuriálního absolutního monarchismu, nutno proti tomu tvrdit s tou první tézí, že nejvyšší služebná moc je celá i v biskupském kolegiu. A to je taky pravda, protože je v něm celá. Aby však vlivem této druhé doktríny nedošlo, a to opět onou vnitřní logikou této doktríny, k tomu, že by církev sklouzla do episkopálně konciliaristického oligarchismu, nutno tvrdit, že nejvyšší služebná moc je celá zároveň jak v papeži, tak také v kolegiu. Jak to právě tvrdí ta druhá teze. Takže nositel nejvyšší služebné moci je nikoliv jen jeden, ale dva. Každá z těchto tří tezí má tedy pravdu. Nahlížíme-li na ně ne jako na statické doktríny svrchované moci, ale jako na vzájemně se doplňující instance nebo momenty v pohybu života církve. Neboť církev i přes všechnu stálost své tradice není žádný strnulé statický systém, ale živý pohyb Božího království, které ona ve svém lůně nese a které v ní svým vrozeným dynamismem tíhne ke svému završení ve slávě troj jediného Boha, z něhož na počátku vyšla. Církev tu je od Abela už. Promýšlíme-li totiž tyto doktríny nejvyšší moci jen logikou právnicko-mocenskou, založenou na logice identity, pak zajisté nejdou dohromady. Na úrovni této logiky se vylučují. Jenomže konstituce Lumen Gentium není psána logikou právnicko-mocenskou, ale logikou teologickou, založenou na logice meziosobní lásky. A to na všech úrovních, od té nejvyšší božské až po tu naší mezilidskou. A jak je zajisté dobře známo, v této personalisticko-teologické logice lásky lze klidně tvrdit, že jedna jediná boží bytnost nebo podstata je celá zároveň jak v Otci, tak v Synu. A rovněž lze v této logice tvrdit, že Otec a Syn jsou zároveň i jeden, i dva, podle Ježíšova slova já a Otec jedno jsme. Proto si ve světle této trinitární nauky dovoluji otázku. Nejsou rozpory těchto tří ekleziologických doktrín známkou ne rozhádanosti teologů, ale něčeho mnohem podivuhodnějšího, totiž známkou té úchvatné skutečnosti,
kterou Lumen Gentium s odvoláním na Cypriana, Augustína a Jana z Damašku pověděla hned na samém svém počátku, na konci odstavce 4, že totiž celá církev se jeví jako ex unitate patris et filii et spiritus sancti plebs adunata. Přeloženo. Lid jako lid sjednocený působením jednoty Otce i Syna i Ducha Svatého. Ostatně, je-li církev svou teologickou definicí continuata unctio, tedy pokračující pomazání, jak přesvědčivě dokázal Heribert Mühlen, pak jednotrojnost či trojjedinost božství se nemůže nepromítat i do stavebnosti církve, zvláště v jejím vrcholném pastýřském zastřešení. A tím bych skončil a děkuji vám za vaši trpělivost, kterou jste sledovali mé vývody.